Vyprávěj mi, co chceš. Haló, tady je Lucifer. Haló, haló. Už se mám já. A krát nástup máš v práci v rajonu L5. Pekláč. Pekláč. Jen se modlej, toč a kruč. Jen se toč, jen když máš kruč. Vrták by se z něho dal udělat. Ne! Takhle lusknu, tak vy začnete, jo? A když už musím být černý, tak aspoň pořádný, viď? Hey!